ještě připomenu, že závodníkem se startovním číslem 3 je Martin Štochl z Brou, z okresu Berou. Svoje narozeniny, takže věřme, že dnešní úspěšně absolvovaný pokus s tím časem bude dobrý. Pojď, šlapej, pojď! Pojď, nepouštěj, pojď! Šlapej, pojď! Pojď! Pojď, hezký vál, pojď. Už jede, pojď. Půlka, pojď. Ještě pár metrů, pojď. Hadice číslo jedna zbalená, uložena v boxu. Myslím si, odhodujte, že je v velice pěkném čase. Pojď, přidej. Pojď, půlka, pojď. Martin Štochl je v taktiku. Ale zase to takový rozháraný a ono se dává v té rozhodnosti. Pojď. Právě tak se stalo, kdy hladí se úplně po kosu. No a čeká ho právě 80 dělů hladivem. Tato disciplína byla pořád splněná. Pojď, Martine, pojď! Dobře to jde, pojď! V tunelu pozor na výšku. Samozřejmě odhad výšky na společným výhacem přístrojem je trochu jiný, než bez něj. Ale myslím, že by tam byl nezasekne. Strop toho tunelu je samozřejmě. Pojď, Martine, pojď! Pojď, bafni ho, pojď! Závěc se to byl správným způsobem. Teď ještě jde o to, aby správným způsobem transportoval zpět. Pojď, Martine, pojď, drž tempo, pojď! Pojď, furt! Drž tempo, pojď! Pojď, budeš v půlce, pojď! Pojď, drž tempo, pojď! Pojď, zaber, pojď! Tak dá se, že stále půlka. Pojď, Martine, pojď! Pojď, zkus zatáhnout ten krok, pojď! Ale připomínám, že se tady bojuje o reprezentaci. Ještě 10 kroků, pojď! Takže každá vteřinka je nám drahá. Pojď, Martine, pojď! Už tam budeš, pojď! Pojď! Ještě kousek! Pojď! Tak, figurína v pořádku, odložená, zvučí nic nenavítá. Pojď, zkus se vydejchat, pojď! Připravovat, nebo respektive už cestou se připravuje na překonání dvoumetrové překážky. Samozřejmě standardním způsobem v disciplínách TFA je překážka 3-metrová, nebo standardním dalším. A tady bohužel 3-metrová není, ale je to... Pojď, Martina, jde to dobře, pojď! Trošičku... Pojď! Už jenom to, že... Dobrý, pojď, přitáhni se, pojď!
třeba pomokré trávě, tak si myslím, že rozhodně tu dvoumetrovou... Dobrý, pojď! Zde, ...to nečiní jednodušší překážkou, než jak je tomu obvykle v případě třímetrové překážky. Tady máš stanoviště. Pojď, Martine, pojď! Pojď, jde to dobře, pojď! Ještě máš pár kroků, pojď! Takže obě závaží jsou v pořádku odložená na desce podkladové, čímž závodník splnil... Pojď, jde to dobře, pojď! ...časový limit 10 minut. V čase zhruba 5 minut 35 vteřin a spěchá nám na skutečné rozhledny. A samozřejmě po došlápnutí hře na rozhledně se mu nastaví celkový čas. Já jenom připomínám, že čas závodníka se statovním číslem 1 byl 6 minut 10 vteřin. Pojď, Martine, pojď, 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 pojď! Takže... Pojď, drž to, pojď! Martin Škuchelk. Jsi v půlce, pojď! Tak se koná. Pojď, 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 pojď! Ale sil má stále ještě dost. Pojď, musíš, pojď! Jdeš do cíle, zaber! Pojď! Ještě dvě patra, pojď! Ale nevypadá to, že by závodník vzdal a dárně... Pojď, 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 zkus to zabrat, pojď! Pojď, Martine, poslední zatáčka, pojď! Pojď, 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 pojď! Právě tak se stalo, čas závodníka zatím nepotvrzený, 6.57.41. S tímto časem se nám závodník dostává zatím na druhé místo.